Vojta, Lucka, Filip, Adélka, ale taky Salma nebo Oliver. To jsou jména nových obyvatel Prahy 1, kteří byli hlavními aktéry vítání občánků na Staroměstské radnici. Jak se jmenuje vaše holčička a podle čeho jste vybírali jméno? Veronika, ale jako, já nevím. Prostě se nám líbilo. Takže se nejmenuje po rodičích ani po babičce, po dědečkovi? Ne. Možná, že to opravdu po prababičce. Kdyby to byl chlapeček, jak by se jmenoval? Krištof. Jak se jmenuje vaše miminko a podle čeho jste vybírali jméno? Anna Kateřina Fuldová se jmenuje a vybírali jsme podle knihy, kde jsou všechny jména, tak víceméně podle významu. A nemohli jsme se shodnout, jestli to bude Anna nebo Kateřina, tak je Anna Kateřina. Podle čeho jste vybírali jméno? Karolína a podle tatínka, který se jmenuje Kai, tak aby to bylo podobný. Mnoho rodičů se zjevně snaží vybrat dítěti pokud možno zajímavé a netuctové jméno. Proto patří mezi obyvatele první městské části už 4 měsíce i Selma Hájek. Rozhodně ale nejde o známou hollywoodskou herečku. Já jsem si povedala, že já vyberím děvčenské jméno, na vlastníka bude právě to chlapčenské, ale samozřejmě u nás je samý babinec, takže u nás chlapec vůbec nehrozil. A já jsem původně mala vybrat Sarah, Jessica, Rebecca, ale vlastníkovi se to nějak nepáčilo, tak jsme si hovorili, ideme ďalej. Ďalej vyberať nejaké meno. A dôležité je pri výbere mena, aby to znelo aj s tým priezviskom, tak ako má. Jednoducho, aby sa to hodilo, to meno s tým priezviskom. No a zrazu ma tak napadla Salma Hájek, tak som si povedala, že to bude trefa práve do černého. A sme veľmi radi, že sme ju pomenovali Salma, pretože v preklade je to vlastne, je to síce pôvodom arabské meno, ale v hebrejštine znamená mierumilovná, v arabštině zlatíčko, takže všechno také pozitivné věci. Ať už rodiče zvolí staročeské jméno Aneška nebo Jan, či moderní a cizokrajné Sofie, Mario, Luisa, jsou pro ně jejich děti samozřejmě tím největším pokladem. Pro mě je to ta nejpěknější role v životě a vůbec je to pro mě ten nejúžasnější pocit být maminou. Nikdy jsem nevěřila maminám, ale je to naozaj najviac. Já si to maximálně užívám, je to pro mě to největší zlatíčko. Je úplně pre nás stredom vesmíru, teraz Salma všetok svoj voľný čas a vôbec všetok čas venujem iba jej a vôbec sa nehrním do práce. Starosta Prahy 1 Filip Dvořák všem dětem popřál do života jen to nejlepší, pevné zdraví a rodičům, aby jim jejich ratolesti dělali jen samou radost.